Krásné odpoledne, dámy a pánové, vzácní hosté, milé děti. Ono to vlastně chvíli vypadalo vlivem všech možných nařízení, že ani letošní 26. ročník udílení cen Františka Filipovského nebude moc proběhnout. Ale buďme rádi za to, že tu ještě můžeme takhle spolu stát a být. Navíc, že nám krásně svítí slunce a že máme možnost zažít vlastně absolutně netradiční odpoledne. Vy už dobře víte, že tradičně se pro vás kulturní a informační centrum města Přelouče připravilo bohatý doprovodný program. Dámy a pánové, začíná doprovodný program 26. ročníku udílení cen Františka Filipovského. Začíná absolutně hvězdně, začíná absolutně veselé. Velký potlesk pro Václava Upíra Krejčího! Jak se máte? Dobře! Já jsem zapomněl, že jsem starší člověk a že málo slyším. Jak se máte? I když to na začátku programu vypadalo, že na náměstí bude víc účinkujících než diváků, během vystoupení Václava Upíra Krejčího se prostor pro diváky začal úspěšně zaplňovat. S postupujícím programem přibývalo i dospělých a tak za krátkou chvíli bylo náměstí zaplněno, i když ne tak, jak jsme byli zvyklí v dobách minulých. Prostě covid si i tady vybral svoji daň. Nemocného Vojtu Kotka zastoupila pěvecká show dětského souboru Čiperkové. Po nich patřilo Masarykovo náměstí Milanu Peroutkovi s kapelou Perutě. A ještě než se velkoplošná projekce rozzářila přenosem z předávání cen Františka Filipovského, ovládla pódium skupina Kex. Malí návštěvníci mohli využít množství atrakcí, které pro ně pořadatelé připravili. Kdo zrovna neposlouchal muziku, mohl se občerstvit nebo si alespoň něco koupit na památku ve stáncích okolo náměstí. Je-libo pravou italskou pizzu, ani to není problém. Dobrá pizza! Tomato, mozzarella? Ciunca? Ciunca, hobby? Salami? Cipolla? Cipolla? Hobby? Una bella mix. Olive. E voilà! Facciamo una bella entrata! Dobri! Ciao! Dámy a pánové, réva a krásný zážitek! Na pódiu za školou byl připraven program hlavně pro milovníky lidové a dechové hudby. Program zahájila cymbálovka Réva a po ní přišla na řadu křídlovanka. Předvedly se zde i majoretky základní umělecké školy. V zahradní galerii, která už tradičně sídlí v zahradě za záložnou, se během odpoledne střídali kapely i jednotlivci. Postupně se tak předvedl Antonín Hrdý, Pedaly, Dečitaky nebo Meziměsto. Blížící se 17. hodinou se do sálu záložny začínají scházet pozvaní hosté i budoucí ocenění na předávání cen Františka Filipovského za dabing pro rok 2020. A to je ideální čas pro lovce autogramů a selfie. Co vás
Diváci v sále i na náměstí jsou na svých místech. Technika je připravena a tak může Ondřej Kepka zahájit slavnostní akt. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak 26. ročník cen Františka Filipovského už je tady. Je to neuvěřitelné, jaká je to tradice, a tak musím poděkovat vám všem, kteří jste dorazili sem i v tuto neúplně ideální dobu. Samozřejmě zdravím i vás tady na náměstí v Přelouči, kde se vysílá tento přenos, tento večer živým streamem, a taky samozřejmě zdravím všechny, kteří se dívají teďka na obrazovky svých počítačů, mobilních telefonů nebo přímo na televizní obrazovku, protože Česká televize i město Přelouč separátně přenáší toto setkání živě. O kulturní část programu se letos postaral Jaroslav Svěcený s akordeonistou Ladislavem Horákem. A kdo si letos odnesl ocenění? Cenu Františka Filipovského za nejlepší ženský herecký výkon v dabingu získala Vanda Hybnerová. Cenu za nejlepší mužský herecký výkon v dabingu dostal Jan Šťastný. Zvláštní cenu poroty za dětský herecký výkon v dabingu do 15 let věku dítěte si letos odnesl David Bergman. Cenu za zvuk dabingu získal seriál Černobyl a Martin Václavík. Cenu Františka Filipovského za překlad a úpravu dabovaného audiovizuálního díla dostali Petr Miklica a Marek Píša. Cenu za mimořádné dabingové zpracování audiovizuálního díla vyhrál snímek Co jsme komu zase udělali v režii Lucie Petry Svobodové. Cenu za dabingové zpracování televizních nebo filmových snímků animované a dětské tvorby letos dostal snímek Playmobil a Veronika Veselá za režii a dialogy. Cenu za dabingové zpracování televizního seriálu získal seriál Lovec a režisér Jiří Kodeš. Cenu za dlouhodobé herecké mistrovství v dabingu dostali Zdena Herfortová, Jaroslava Tvrzníková, Rudolf Jelínek a Alfred Strejček. Dabingové režisérce Janě Stejskalové udělil FITES cenu Františka Filipovského za dlouhodobou mimořádnou dabingovou tvorbu. Cenu diváků za nejlepší ženský a mužský herecký výkon v dabingu vyhráli Ilona Svobodová a Michal Dlouhý. Mimořádnou cenu za výjimečný počin udělili pořadatelé snímku Píseň pro Rudolfa III. Epizoda Dinosaurus. Zatímco na náměstí mohli diváci sledovat přímý přenos ze sálu záložny, tady za školou hraje Black Band z Ústí nad Orlicí a po nich ještě vystoupí Věnovanka. Ani v zahradní galerii nezaháleli, a tak jste zde mohli slyšet Smart Band, Big Band nebo Pedaly. V zahradní galerii válí Big Band a na náměstí se připravuje Kamel, střívavka! Po něm ještě vystoupí popová houslistka Lucie Klasek a na závěr večera je připraven Acoustic Band. I když ještě před několika dny pořadatelé nevěděli, jestli se letošní akce vůbec uskuteční, nakonec se všechno povedlo, a tak doufejme, že další, už 23. ročník, proběhne v klidu a pohodě. Děkujeme.